Odkud jsi k nám přijela a kde jsi se o tomhle závodě pro ženy dověděla? Já jsem přijela ze Žacléře, to je kousek od Trutnova, a dozvěděla jsem se o tom až v pátek, když někde na Facebooku jsem na tom klikla, a tak jsem se rychle ještě dohlašovala. Znám Láďu Šafra a jak jsem říkala, byl natolik neoblomný, že ze všech těch možných nepřevedných možností, které byly na dnešní závod, nakonec vítězil tenhle ten, a myslím si, že jsem docela ráda. Trať byla překrásná, včera jsme si ji šli projít, takže úžasná trať, krásně posekaná, krásné výhledy. Ze začátku jsme nastoupali vlastně na tu Štěpánku a pak už se běželo téměř po vrstevnici. Bylo to velmi rychlý a pro psy to bylo příznivý, i přesto, že panovalo tak teplý počasí, tak jsme běželi ve stínu, takže ideální. Na trati se mi nejvíc líbilo, že byla jakoby členitá, že to bylo nahoru, dolů, po rovině. Asi nejtěžší bylo to počasí a to, že jsem běžela vlastně se svým ročním psem, který vlastně takovouhle dílku trati ještě nikdy neběžel, a při takovýmhle extrémním teplu. Asi spokojená s jeho výkonem? Jsem spokojená, sice teda ten konec už nebyl úplně ideální, ale doběhl to ve zdraví, žádná kolize na trati nebyla, takže jsem spokojená. Běžet rychle prostě nešlo a Martina asi fakt dobrá. Takže jsi běžela na hranicích svých možností? No, to asi úplně ne, myslím, že jsme mohli běžet ještě o kousek rychlejš, ale jako ty 2 minuty bychom asi nedali. S tím psem bych si to užila určitě ještě víc, protože těch prvních 600 metrů po asfaltu nahoru rozhodně zadarmo nebylo ještě v tom pražícím sluníčku, ale pak už nahoře ten okruh ten byl příjemný. Záviděla jsem těm holkám, co měli toho psa u sebe, a vlastně mě to i docela motivuje k tomu si to někdy taky zkusit, protože viděla jsem, jak odstartovala vlastně ta první, která to vyhrála v tom čase z 18 minut, a to bylo něco úžasného, jak ona prostě za tím psem krásně letěla, jak byly sehraný, to pro mě bylo jako překvapující. Líbil se tenhle nápad, běh jenom pro ženy? Jo, mně se to moc líbilo, já nemám pak ráda takový ty chlapy, který se tak kolem mě to motají a bouchají do mě a jsou do toho takový to moc nabuzený. Tam nestrašili žádný rychlý chlapy, který ambiciozně tě předhání a řvou na tebe, že jim máš uhnout.